Jmenujte Štramberk, to malebné městečko na skále, jehož historie sahá do 13. století. Ty úzké uličky a roubenky, místo, kde má každý dům dlouhou historii a rádi byste byli jejich součástí. Ukážu vám dům z roku 1807, který může být nyní vaším skromným domem, nebo letním sídlem, či malou chatou, právě zde na Štramberku. Dům má číslo popisné 278 a je na ulici Dolní Bašta. Na náměstí, na úřad, poštu nebo do pivovaru je to jen 250 metrů. Roubená stavba stojí na skále, má v přízemí dvě místnosti a přestože se jedná o opravdu starý dům, je zde i plnohodnotné sociální zázemí. Okna na jih a o teplo se zde starají krbová kamna. U vstupu do kuchyně je poklop, kterým se dá dojít přímo do sklepa. No a vedle je schodiště nahoru do podkroví, kde je další obytný pokoj. Na malé zahradě je dost místa pro dětský bazén i grill, to pro případ, že se k vám vypraví vaši přátelé na návštěvu. Tak co říkáte na tuto chatu na Štramberku? Zaujala vás? A chcete už toto léto trávit tady na Štramberku? Ano? Tak ještě nezavolejte, ráda se vezmu.